kde také učí a kterou také vede. A za tím účelem píše i knihy a vydává časopis a různé články o filozofii vědomí Krišny. A je velice vzdělaný, učený ve védské literatuře a dnes nám bude tady přednášet. Hare Krishna. So we can read one verse from Bhagavad Gita. Můžeme přečíst jeden verš z Bhagavad Gity. Chapter 5, text 25. Kapitola 6, kapitola 5, sloka číslo 25. Labante brahma nirvanam rishaya kshina kalmashaha chinna dvaidha yatat mana sarvabhuta hite rataha. Translation. Překlad. Ti, kdo jsou povzneseni nad protiklady, jež vyvstávají z pochyb, jejichž mysl je obrácena dovnitř, kdo neustále jednají pro blaho všech živých bytostí a jsou prosti hříchů, dosahují osvobození na úrovni nejvyššího. So, only a person who is fully in Krishna consciousness can be said to be engaged in the welfare work for all living entities. Jenom člověk, který je situován ve vědomí Krišny, tak o něm se může říct, že pracuje pro dobro všech živých bytostí. We can read the next few sentences of the purport. Pro blaho všech živých bytostí jedná jen ten, kdo si je plně vědom Krišny. Zná-li někdo Krišnu, co by zdroj všeho a jedná-li s tímto vědomím, pak pracuje pro všechny. The sufferings of humanity are due to forgetfulness of Krishna, and as the supreme enjoyer, the supreme proprietor and the supreme friend. Lidstvo trpí kvůli zapomenutí na to, že Krišnovi patří všechen požitek, že je svrchovaným vlastníkem všeho a nejlepším přítelem každého. Therefore, to act to revive this consciousness within the entire human society is the highest welfare work. Probouzet toto vědomí v celé společnosti je tedy tou největší prvotřídní dobročinností. So everyone wants to do something to help the world. Každý chce dělat něco, co by pomohlo světu. Even those who do things which seem to be very atrocious, their ideas somehow or other in their own mind that they're helping the world. I dokonce lidé, kteří dělají něco příšerného, oni ve svých myslích mají nějaké vlastní pojetí, že tímto způsobem nějak pomáhají světu. It's like there are people now who they're very good in computers, so they make up viruses. Jako dnes jsou třeba lidé, kteří velice dobře ovládají počítače, tak vyrobí nějaké viry. And in their own way they think they're helping because they're causing difficulty to the big companies. A oni si myslí, že tak to nějak pomáhají, protože způsobují problémy velkým společnostem. Other people think they're a big nuisance, they're causing problems. Jiní lidé si myslí, že to je příšerná jako obtíž, protože způsobují problémy. But they think, no, I'm helping the world. Ale oni si myslí, ne, já pomáhám světu. Or even if someone is very selfish and he doesn't think so much about others, he thinks, if I'm happy, that's all that matters. I ten, kdo je velice sobecký a nezajímá se o druhé, tak on si myslí, jestliže já jsem spokojen a šťastný, tak to je všechno, o co se jedná. Then he thinks that the world will be a better place if he's happy. Tak takový člověk si myslí, že svět bude lepší místo, když on bude šťastný. And he thinks that everyone will be happy if he's happy. A on si myslí, že každý bude šťastný, když on bude šťastný. Or even if they're miserable, that's okay because he'll be more happy. A i když bude trpět, tak je to v pořádku, protože bude víc šťastný. And ultimately, he thinks it's good for everyone if I'm happy. A myslí si, že v konečném smyslu je to dobré pro každého, když já budu šťastný. That's very similar to what Krishna says. To je velice podobné tomu, co říká Krishna. Krishna says the exact same thing. Krishna říká úplně stejnou věc. That if everyone tries to please me, then everyone will be happy. Že pokud se každý bude snažit potěšit mě, tak každý bude šťastný tímto způsobem. Krishna says that
everything should be done as an offering to him. Krishna říká, že všechno by mělo být děláno jako oběť jemu. Krishna says everyone should think of him, become his devotee, bow down to him. Krishna říká, že každý by měl neustále na něho myslet, stát se jeho oddaným a klanět se mu. And he says that if one does that, then he'll become happy. A říká, že kdo to bude dělat, bude šťastný. So, the difference between Krishna and ordinary person is that he really is the supreme being. Rozdíl mezi Krishnou a obyčejnou živou bytostí je, že Krishna opravdu je nejvyšší bytost. And what he says is actually a fact. A co on řekne, je skutečnost. And what we say is not very strong. A co řekneme my, není příliš silné. I'm not the supreme being. So if I tell people that you should think of me and you'll be happy, they won't be happy. Já nejsem nejvyšší bytost, čili když řeknu lidem, myslete na mě a budete šťastní, to jim nepomůže ke štěstí. Whereas because I don't have the potency to give people happiness. Protože já nemám sílu dát lidem štěstí. But Krishna, because he is the reservoir of pleasure, Rama means reservoir of pleasure, he can give unlimited happiness. Ale protože Krishna je zdroj, neomezený zdroj, a jako oceán potěšení, Rama znamená oceán potěšení, takže může dát každému neomezené štěstí. Some people may object and say, well, that's just, it's self-hypnosis. Někteří lidé můžou namítnout, ne, to je jenom sebehypnoza. You hypnotize yourself to think that you're happy while chanting Hare Krishna. Vy se zhypnotizujete, abyste si mysleli, že jste šťastní, když zpíváte Hare Krishna. Actually, it would be just the same if you chanted anything else. Bylo by to stejné, když byste zpívali cokoliv jiného. What is it Shakespeare said? A rose by any other name would smell just as sweet. Jak Shakespeare řekl, že růže pojmenována jakýmkoliv jiným jménem by stejně voněla. So they say, well, anything that you repeat over and over again, you'll become hypnotized and you'll think you're happy. Cokoliv budete opakovat znovu a znovu, tak se stanete zhypnotizováni a budete si myslet, že jste šťastní. That's their idea. Many people say like that. To si mnoho lidí myslí. So then we say, all right, so if that's your theory, then prove it. Takže my můžeme říct v pořádku, jestliže toto je vaše teorie, dokažte to. Try chanting whatever you like. Elvis Presley, Elvis, Presley. Zkuste zpívat jméno Elvise Presleyho. And see if it makes you happy. A zjistíte sami, jestli vás to udělá šťastnými. And they can't do it. A oni to nemůžou dělat. Not even for 5 minutes. Ani ne 5 minut. If you ask them, okay, 5 minutes, try it. They can't know. Elvis Presley, I get tired of it. I když je poprosím, tak to zkuste aspoň 5 minut, tak oni, ne, už mě to nebaví. Okay, what other words? Try some other words. Tak zkuste nějaká jiná slova. What do you like? What's your favorite? Co máte rádi, co je vaše oblíbené? Something you like. Czech Republic, Czech, Republic. Jako třeba mantru Česká republika, Česká. So, does it make you happy? Udělá vás to šťastnými? No one can do it. Nikdo to nemůže udělat. So although they say that theory, there's no proof. But the proof is that by chanting Hare Krishna, one actually becomes completely peaceful and happy within, as described here. Ačkoliv toto je jejich teorie, oni to nemůžou dokázat, ale skutečný důkaz je, že zpíváním Hare Krishna člověk se stane klidný a šťastný a spokojený vevnitř, jak je popsáno zde. All of his doubts are wiped away, all misconceptions. Všechny jeho pochyby to odplaví, všechny jeho miskoncepce, špatné pochopení. He becomes free from all sins. Stane se osvobozen od veškerého hříchu. That's an amazing mantra. To je úžasná mantra. Chanting some words and he gives up all sin, stops taking drugs, stops alcohol, stops smoking, stops illicit sex, stops eating meat, gambling. Člověk zpívá Hare Krishna a přestane požívat omamné látky, hazardovat, mít nedovolený sex, jíst maso. Stops lying, stops cheating. Přestane lhát, podvádět.
You try some other chant and see if it does that. Zkuste zpívat něco jiného a přesvědčte se, jestli to taky přivede vás k stejnému výsledku. As you admitted a few minutes ago, you can't even chant anything else for very long. Jak víte, nemůžete zpívat moc dlouho něco jiného. What to speak of getting such results? You get free from all sins. Což teprve říci získat takové výsledky z toho jiného zpívání, jako třeba být prostý hříchu. Free from all anxiety. Být osvobozen od veškeré úzkosti. People say, oh, how is it possible that, how can you get free from anxiety just by chanting some material words? Lidé říkají, jak je to možné být osvobozen od veškeré úzkosti jenom zpíváním nějakých materiálních slov. But they're not material words. No ale oni nejsou to materiální slova. Krishna's name is spiritual. Krishnovo jméno je duchovní. So therefore it acts spiritually. Proto to jedná duchovně. And material words, yes, if you chant Elvis Presley, those are material words, therefore they won't have any spiritual effect. A když budete zpívat něco materiálního, Elvis Presley, to jsou materiální jména, to nebude mít žádný duchovní výsledek. So that's the difference. The difference is that when someone chants Krishna's name, thinks of Krishna, works for Krishna, everything Krishna-centered, then the result is completely beyond the material expectation. Takže skutečnost je taková, že když někdo zpívá Krishnova jména, myslí na Krishnu, pracuje pro Krishnu, odevzdává svůj život Krishnovi, všechno je v centru všeho je Krishna, tak výsledek je úplně mimo cokoliv materiálního. Like some people say, oh, it sounds too good to be true. Jak někteří lidé říkají, to zní moc dobře na to, aby to byla pravda. Sounds too easy, I can't believe it. Zní to moc jednoduše, nemůžu tomu věřit. But no, it's true. Ale ne, je to skutečnost. If one takes to Krishna consciousness, then he gets all these wonderful things. Když člověk přijme vědomí Krishny, tak získá všechny tyto úžasné věci. Well, how much does it cost? A jak moc to stojí? Doesn't cost anything. Nestojí to nic. So it doesn't cost anything, and do I stay the same person? No, I know, I become a robot. That's it. A zůstanu stejný. Ne, já vím, já se stanu robotem, to je ono. That's it. In order to get all this happiness and peacefulness, I have to become a robot. I lose my individuality. Abych se stal takto šťastný a klidný, tak se musím stát robotem a ztratit svoji individualitu. Right? That's what some people think. Je to tak? Někteří lidi si to myslí. So now you can look at all these devotees. Tak teď se můžete podívat na všechny tyto oddané. If you get to know them, you'll see that everyone is completely different. Když je poznáte, zjistíte, že každý je úplně odlišný. Where's that devotee who was singing here? There. So he's completely different than all the other devotees. Tento oddaný, který tady zpíval, je úplně jiný než všichni ostatní. Isn't it? Není to tak? Everyone who knows him, isn't he different? Každý, kdo ho zná, není on Isn't jiný. he unique? Není jedinečný. Yeah, and he's also unique. A on je taky jedinečný. Isn't he unique? Není on jedinečný? Yes. So if you go through each devotee, you'll see, she's unique, he's unique, everyone's unique. Či když budete poznávat každého oddaného, tak zjistíte, ano, ona je jedinečná, on je jedinečný, všichni jsou jedineční. Yes, but you all dress the same. No, dobře, ale vy jste všichni oblečení stejně. Well, it's not exactly true. We dress a little differently. Tak to taky není úplně pravda. My se oblékáme trošku různě. See, I have this like this, and he has shirt, and takže já mám jako košili a Maharač má jiný horní different oblek. one. On má taky jiný. So we're not all the same. It's not exactly. Nejsme úplně všichni, není to stejný úplně přesně. But you all wear these, these robes. Ale všichni máte ty roby. But if you say, how many are wearing robes here in Prague? Ale když řeknete, kolik lidí tady v Praze si obléká roby? Maybe 50. Možná 50. Right now. And how many are wearing pants? A kolik ale si obléká kalhoty? 1.5 million. 1,5 milionu. Or no, half, because half are men. So 3/4 of a million. 3/4 milionu. So
Actually, we're dressing in a very unique way, very different. Ve skutečnosti my se oblíkáme velice jiným způsobem, odlišně, velice výjimečně. We don't follow everybody else. My nenásledujeme jenom všechny ostatní. You see? So you can't say that we're robots because we dress like 50 other people. Nemůžete říct jenom, že jsme roboti, protože se oblékáme jako 50 jiných lidí. And what about the people who wear pants? They dress like, 750,000 people. A co ty lidi, co si oblékají kalhoty? Oni se oblékají podle vzoru 3/4 milionu. So they would have to be more robots. Tak oni by museli být víc roboti. Bigger robots. Větší roboti. So actually these arguments are not very good arguments. Tyto argumenty nejsou ve skutečnosti velice dobré. We don't lose our individuality. So someone say, but you can't think anymore. Takže You can't think. my nestrácíme svoji individualitu, ale pozor, někdo může říct, ale vy už nemůžete myslet. But anyone who's had a discussion with Hare Krishna devotee knows that they're quite thoughtful. Ale každý, kdo diskutoval s některým z Hare Krishna oddaných, tak ví, že to jsou dost přemýšliví lidé. They're thinking very high. They're discussing very high philosophy. Oni myslí velmi vysoko a mluví o velmi vysoké filozofii. So actually, it's true what Krishna says. Čili to je pravda, co Krishna říká. And Krishna says here that a devotee is engaged in welfare work for all living entities. A Krishna říká, že oddaný je zaměstnán v prospěšné činnosti pro blaho všech živých bytostí. Someone may object, no, only if you only care about the people in your religion. Někdo může namítnout, ne, vy se staráte jenom o lidi ze svého náboženství. No, that's not true. To není pravda. No, we care about everyone. My se staráme o každého. When the devotees go out distributing literature, they don't just ask, are you a Hare Krishna devotee? Když oddaní jdou ven rozdávat literaturu, tak se neptá jenom, jste Hare Krishna oddaný? They distribute to everyone. Rozdávají každému. And when they distribute prasadam, they give it to everyone, to the Christians, to the atheists, to the Hindus, to the Muslims. A když rozdávají prasádam, tak dávají každému. Křesťanům, ateistům, hinduistům, muslimům. Even if they see a dog, they say, here, take some prasadam, spiritual food. I když vidějí psa, řeknou, ty taky vem si prasádam, duchovní jídlo. Even sometimes they give it to the ants. Někdy krmějí i mravence. After the feast, they see some, here, take some. Někdy po hostině vidí pár mravenců, tak tím taky dají. So who feeds the ants? Takže kdo krmí mravence? Spiritual food. Duchovním jídlem. Only the Hare Krishna devotees do. Pouze oddaní za Hare Krishna. So they actually care about all living entities. Čili oni se ve skutečnosti starají o všechny živé bytosti. Not only on this planet, but all throughout the universe. A nejenom na této planetě, ale v celém vesmíru. So Krishna consciousness is really the broadest, most complete welfare service. Čili Krishna vědomí je skutečně nejširší prospěšná činnost. So if we want to do something good for ourselves, for our family, for our country, for all living entities, then we should take up Krishna consciousness. Čili pokud chceme opravdu dělat něco dobrého a prospěšného pro sebe, pro rodinu, pro národ, zemi, tak bychom měli přijmout vědomí Krishny. Any questions about this? Nějaké otázky o těchto věcech? Než jsem odjela na tábor, tak jsem se bavila s dcerou mojí kamarádky, která chtěla taky, ale nemůže z pracovních důvodů. A ona studuje filozofii v Praze, antropologii v Plzni a dřív jsme spolu hodně povídali, ale já jsem mi říkala, kam jedu a ona říkala, no tak Hare Krishna, jako jsem si udělala svůj obrázek a já jsem se ptala, proč. Ale nechtěla jsem o tom s ní nějak komunikovat hloubš, protože jsem věděla, že to asi nebude mít smysl. A ona říkala, no jednou jsem mě poznala, ale nechci nebo tak to vidět. A já jsem na to vůbec nereagovala, protože jsem věděla, že nemám ani kvalifikace vůbec jako na to nějak reagovat a že by to nebylo dobrý. A hned ten druhý den jsem odjela. A
svojí mám třeba asi bude nejlepší pořád, jako spíš Či otázka je, chceš se zeptat, jak si s ním mít vztah, na jaký úrovni? no, jako jestli má cenu vůbec mít pozice, třeba Jo. oni o tom mohou mluvit s takovými lidmi. So I am neophyte devotee beginner, and I have question about about how to relate to other people. For example, I experienced one thing before going to summer camp. I were speaking with daughter of my friend, and which studies philosophy in Prague and anthropology in Pilsen, and I told her that I'm going to Hare Krishna summer camp, and she told me, I have my own opinion about them. So I knew that from my position I cannot speak to her, but I asked her why, and she answered, once I met them and it was enough, I have my opinion about them. But for example, I tomorrow will see her again, so I'm interested how to relate to these people from my position, how to relate to them, what to say to them, and how to preach them. Well, you don't necessarily have to preach to them. I know that it's not necessary. I know that I don't. Yeah. Just if they see, What is your opinion? yeah. To talk to these. Yeah, I'm saying that if they just see that you're happy and that you're satisfied, then they'll appreciate that. Oh, it must be nice for you. Či když jednoduše oni uvidí, že jsi šťastná, spokojená, tak oni to ocení. So you could just go on and be your normal self, and then if they say, how was the what do we call it, the camp, the festival? Say, oh, it was very nice. Takže jenom buď taková, jaká jsi, a když se tě zeptají, jaký byl ten tábor, tak řekni, bylo velmi They'll pěkné. say, well, what did you do there? A když se zeptají, co jste tam dělali, Oh, we did some chanting, a lot of chanting, yeah. tak hodně jsme zpívali. We had a lot of, we ate wonderful food. It was really delicious. Jedli jsme velice lahodné jídlo. Well, how many people were there? Jak tam bylo moc Oh, lidí? about 265. Asi okolo 265. Really? I mean, what did you do all day? A opravdu, a co jste dělali celý den? Well, we got up early in the morning. Our first ceremony was at 4:30 and. My vstáváme brzy a náš první obřad je v 4:30. Really? What, that early? They made you get out of bed? A to si kvůli tomu vstávala tak brzo, už na 4:30? No, we all happily got up and took our bath. It was very enjoyable. Ne, my všichni šťastně, spokojeně vstaneme brzy ráno, vykoupem se. Anyway, like that, just let them ask you. Ne, nech je, ať oni se ptají tebe. Krishna is all attractive. Krishna je vše přitažlivý. Everyone's attracted to hear about Krishna and Krishna's devotees. Každý je přitažen k tomu naslouchat o Krishnovi a jeho oddaných. Sooner or later. Dříve či později. Maybe later for some people, that's okay. Pro některé lidi to možná bude spíš později, to nevadí. We don't force them. Nikoho nenutíme. Krishna doesn't force himself on anyone. Krishna se nevnucuje nikomu. The material world is a place that Krishna arranged so that people wouldn't have to be forced into Krishna consciousness. Materiální svět je místo, který Krishna zařídil, kde lidé nemusí být nuceni do Krishna vědomí. Krishna says in Bhagavad Gita, don't disturb the minds of the faithless. Krishna říká v Bhagavad Gitě, nezneklidňujte mysl nevěřících. So if they don't want to hear about Krishna, that's fine. We can talk about something else. Čili když nechtějí mluvit o Krishnovi, nevadí, můžeme mluvit o něčem jiném. But they'll notice that everything that we talk about, the devotees actually have a very good understanding of whatever's going on in the material world. Ale co si povšimnou, je, že my jako oddaní máme velice dobré pochopení toho, co se děje ve světě. Yeah? Whatever's going on in the newspaper, you can read the headlines. Cokoliv se děje ve světě, můžete si přečíst titulky v novinách. What are the headlines today? Anyone know? Někdo ví, co jsou dneska titulky, hlavní titulky novin. Anyone see the headlines today? Někdo viděl dnes? Okay, but I'm just asking now. Did anyone see any headlines today? Viděl jste někdo dnešní titulky hlavní? No one?
We have not so many Sunday newspapers. Oh, they don't come out on Sunday. No, maybe one. Oh, I see. Well, what was yesterday? A tak včerejší jste někdo viděli? Co bylo na včerejší? What was the top news? Co je nejnovější novinka? Kosovo, something? No? Něco v Kosovu nebo? Nevíte někdo? Vlastně Srbové zabili, Albánci zabili 14 Srbů někde na vesnici. Albanians in some village killed 14 Serbians. Yeah. So, this is the whole point. Bodily consciousness. I'm killing because I'm thinking that I'm Serbian and I'm this body and they're Albanians, or Albanians thinking that. It's all bodily consciousness. Takže to je ten bod, že to je příčinou tělesné vědomí, že oni si myslí, já jsem Albánec, oni jsou Srbové, jak je musím zabít. They're fighting over stolen property. Bojují o ukradené vlastnictví. Right? They say, this is my land, and they no, this is my land. But actually, it's neither person, it's Krishna's land. Jedni si myslí, to je naše země, a druzí si myslí, ne, to je naše, ale ve skutečnosti to patří Krishnovi. If they become Krishna conscious, they'll be peaceful, then why should we kill someone else unnecessarily? Když se stanou vědomými Krishny, tak budou klidní a budou vědět, proč bych měl někoho zabíjet zbytečně. Any other questions? Nějaká další otázka? Yeah. Jak rozeznat, nebo jak se zorientovat v tom případě, když někoho prostě, někomu něco říkáme o Krishnavědomí a jak se vyhnout přestupku nepoučila člověka bez změny. How to avoid offense of preaching to faithless while explaining to somebody Krishna conscious philosophy? Well, you have to speak to them and ask them what they think also, so you can kind of find out where they're at. Když s ním mluvíš, máš se jich taky zeptat, co oni si o tom myslí, a tímto způsobem zjistíš, kde oni se nacházejí. We don't just, give a lecture for a half hour and then find out that actually they're very faithless persons. You speak, this is what I think, what do you think? To ne, že dáme půlhodinovou lekci a pak zjistíme, že mluvíme k úplně nevěřící osobě. To je tak, že začneme mluvit a pak se zeptáme, a co si o tom to vy myslíte? To si myslím já, co vy si myslíte? And they give you their opinion. A oni ti dají svůj názor. Then you understand. A ty pak pochopíš. Just like if they say, I think, like this lady, her friend, is not so favorable. She has a bad opinion. Okay, so then don't try to preach to her right away. Jako třeba, když zjistíš, jako tato dáma má přítelkyni, která není příliš příznivá, tak když někoho takového najdeš, tak už dál mu nebudeš moc kázat. Because she likes her, she's her friend, so naturally by liking her, she'll end up liking, and she likes Krishna, so if she likes her, then she'll also like Krishna gradually. Či přirozený proces je, že postupně ona, protože má ráda svoji přítelkyni a ta její přítelkyně má ráda Krishnu, tak ona postupně začne být příznivá ke Krishnu. Like your parents. Your parents like you, and you like Krishna, so gradually they'll also like Krishna. Jako tvoji rodiče, oni mají rádi tebe a ty máš rád Krishnu, čili oni postupně vyvinou nějakou přitažlivost ke Krishnovi. Actually, a devotee is the well-wishing friend of all living entities. Ve skutečnosti oddaný je příznivec všech živých bytostí. And people will realize that. Maybe some it'll take longer, but eventually they'll realize. A lidé to pochopí. Možná některým to vezme delší čas, ale nakonec to zrealizují. Yes? Se chtěl zeptat Maharaj, jaký má názor na český přísloví, komu není z hůry dáno, v apatice nekoupí. I would like to ask you what you think about Czech proverb. To whom is not given from above, he cannot buy that in apothec. You know? I don't understand. Yeah, this is like proverb which says, one who has I will explain it, not like in proverb form. I will explain. One who was not given by higher authorities, like by God, some abilities, some potencies, some
something, he cannot buy it in shop. I don't know if now it is clear. You can't. In other words, if you're not given some ability, you can't get it. Yeah. If you're not born with it. Yeah. Uh-huh. But by God, like people say, you have these abilities from God. Yeah, we God also given. have Americans saying like that you know, he's born with it. Yeah. My máme v Americe také takové přísloví, že někdo se s tím už If narodí. you're not born with it, then you'll never get it. Yeah, like that. Well, it may apply to some things. It's not a perfect proverb. Není to dokonalé přísloví, může to něco v některých případech platit. It's not all applicable. Není to vše, jako že bychom to mohli aplikovat ve všech případech na vše. For example, you may be born without Krishna consciousness, but you can get it. Můžeš být třeba zrozen bez vědomí Krišny, ale můžeš ho získat. If you practice, Když to praktikuješ. the potential is there. Everyone has the potential to be a devotee of Krishna. Protože je zde potenciál, každý má ten potenciál být oddaným Krišny. Nityasiddha Krishna prema sadhaka banoi shravanadi shuddhi chitti kore udoi. Everyone has the natural position to be a servant of Krishna. Každý má přirozenou position? No. Natural, constitutional Jo, position. každý má v sobě přirozené konstituční postavení a být služebníkem Krišny. Other questions? Nějaká další otázka? Yeah. Můžu trochu odjenu. Jsem se chtěl zeptat na skutečný význam svastiky, pravotočivý a levotočivý. If I can put question from another teams, I would like to ask about real meaning of swastika, which goes to the right direction and to the left direction. Swastika is an auspicious Vedic symbol that indicates the Aryan or those who are advanced in transcendental knowledge. Svastika je tradiční védský, velice příznivý védský symbol, který symbolizuje ty, kteří jsou velmi pokročili v transcendentálním poznání. But I think that Hitler, he had studied the Vedas, so he got some idea that this was supposed to be the Aryan, and he thought that the Germans were the real Aryans, so he took the swastika for his Third Reich. Čili já myslím, že Hitler studoval Védy a že získal z toho nějaký jako náznak nějakého pochopení a myslel si, že to je jako znak Árijců a že Němci jsou skuteční Árijci, tak to použil na svoje prapory. But Aryan is not by birth, it's by quality. Ale Árijec není jenom zrozením, ale kvalitou. So one may be born in a, let's say, an enlightened family, a cultured family, but he may be uncultured himself. Někdo může třeba se zrodit ve velice kulturní, osvícené rodině, ale on sám může být nekulturní. Like in the first chapter or second chapter, Krishna says to Arjuna, Anarya jushtam asvargyam kirti karamarjuna. He said, what you're trying to do is anarya. It's not performed by those who are cultured and advanced. You're not acting like an Aryan. Jako Krishna říká Arjunovi, že ty jednáš jako anarya, to znamená, tvoje jednání nepřísluší těm, kdo jsou skutečně pokročilí a kulturní. You're acting on the bodily platform, therefore you're an anarya, you're not an Aryan. Jednáš na tělesné úrovni, proto jsi anarya, nejseš Aryec. So we can see by the actions Hitler was not an Aryan, although he thought he was. Čili podle činnosti můžeme vidět, že Hitler si myslel, že je Aryec, ale nebyl. Because he was not Krishna conscious, therefore he's not an Aryan. Protože nebyl si vědom Krišny, tak definitivně nebyl Aryec. So many people misuse something good for something bad purpose. Tolik lidí zneužívá něco dobrého pro špatný účely. Right? Je to v pořádku? Má nějaký význam to, že se točí doprava?
And is there some meaning to this direction, either to right or left? Perhaps. Maybe. Možná, že ano. We just accept that we don't go into all the intricate details. Our life is very short. We may not be able to know every single detail. My se nesnažíme jít do velkých detailů věcí, protože náš život je velmi krátký. But because we understand that it is a Vedic symbol and it's auspicious, we accept that. We don't have any doubts about that. Ale protože víme, že to je příznivý védský symbol, tak to přijímáme takto a nemáme o tom pochybnosti. Everything in the Vedic culture has meaning and has value. Všechno ve védské kultuře má význam a hodnotu. It's like so many symbols. We have the tilak symbols and we have the symbolism of the tridandi. Je víc tady symbolů. Máme třeba tilak, což je určitý symbol, nebo tady ta tyč, tridanda. We wear beads around our neck to symbolize that we're devotees of Krishna. Také máme korálky okolo krku, které symbolizují, že jsme oddaní Krišny. Also the shaving of the head, keeping the shika is a symbol to indicate that we're devotees of Krishna. Také naznačuje, že jsme oddaní Krišny, ten symbol oholené hlavy a šiky ponechané vzadu. There's many symbolic things. Mnoho symbolických věcí. I think they serve prasadam at a certain time, or? Teď by měli sloužit prasadam? Yeah. We have a few more minutes while they're serving prasadam, so if there's any more questions. Máme ještě pár minut, než budou sloužit prasadam, tak jestli máte někdo ještě otázku. Já se chtěl zeptat, jak mám Krishnovi obětovat požitek z jídla a pití. Z tvého? No jasně, když jim a piju, protože zatím jíst a pít musím. Yeah. So my question is how to offer to Krishna enjoyment from eating and drinking, like my. Well, Krishna accepts food that is from the category of fruits, vegetables, grains, milk products, nuts, like that. Krishna přijímá jako oběti jídlo, které je vyrobeno z mléčných produktů, ovoce, zeleniny a tak podobně. So, if you have food that is in that category, then you can offer that to Krishna. Čili jestliže to je jídlo, které je v této kategorii, tak to můžeš obětovat Krishnovi. Same thing, drinks also, but they shouldn't have alcohol in them. Stejně tak pití, ale nemělo by v tom být alkohol. Or any kind of intoxicant. Nebo jakýkoliv druh intoxikantu. He asks specifically, I maybe explain not in the right way, how he can offer to Krishna his own enjoyment, because he is in the position now that he has to continue eating and drinking. And how he can offer to Krishna that enjoyment which he is experiencing while eating and drinking. First, you offer the items to Krishna. První věc je, že tedy to, co jíš a piješ, že obětuješ Krishnovi. Then they become purified. Tak se ty věci očistí. Then by offering these items to Krishna, then you enjoy, then it's spiritualized. A potom, co je to obětováno Krishnovi, tak je to zduchovnělé a pak si toho můžeš požívat. It's like now we're going to have a nice prasadam feast. Jako nyní budete všichni mít pěknou hostinu s prasadam. So, this means that it's been offered to Krishna, so if we enjoy it, that's spiritual. Čili to znamená, že to bylo obětováno Krishnovi a když my máme z toho jako požitek, to je duchovní. Whereas if we try to enjoy first and then offer Krishna my enjoyment, no, that's not, doesn't work like that. Když se budeme snažit si nejdřív sami užívat a pak ten svůj požitek obětovat Krishnovi, tak toto nefunguje. The master should be offered everything first. Pánu by mělo být všechno nejprve obětováno. Right? Je to tak? So we're the servants and he's the master. Takže my jsme služebníci, on je pán. So we offer everything to him first. Čili my všechno nejdříve obětujeme jemu. For example, if I see a nice flower, I may think, oh,
let me smell this flower and get some pleasure. Then God will be happy. Když vidíme nějakou pěknou květinu, tak si může myslet, ta určitě bude pěkně vonět, tak já si k ní přivoním a pak bude Bůh šťastný. No, better you take the flower and offer to Krishna, and then you'll be happy. Lepší je, když vezmeš květinu a obětuješ ji Krišnovi a tímto způsobem budeš šťastný. People don't understand how to be happy. Lidé nechápou, jak být šťastný. But the great secret to happiness is offer everything to Krishna first. Ale velké tajemství, jak dosáhnout štěstí, je obětovat nejprve vše Krišnovi. Did you get a plate yet? Not yet. It'll be coming. Have faith. We have faith that Krishna will give us prasadam. My máme důvěru, že Krishna nám dá prasadam. Right? Every day Krishna gives us nice prasadam. Každý den nám Krishna dává pěkné prasadam. So in this way our faith increases. Tímto způsobem naše důvěra roste. Right? Every day our faith, Krishna again, he supplied wonderful prasadam. Každý den, Krishna znova nám dává takové pěkné prasadam. Other questions? Ještě máte někdo otázku? Yes? Šla Prabhupád říkal, že stačí třeba číst jako první zpěv Šrimad Bhagavatam, že tam je jako napěchu, že to je tam zhuštěný to poznání. Já bych si chtěl zeptat, která kapitola z Bhagavad Gita je pro daný jako důležitá. I heard that Srila Prabhupada said that it is enough to read first canto because all knowledge is condensed there, and I would like to ask which chapter from Bhagavad Gita is like very or most important for devotees. 9th chapter is very important. 9. Velice důležitá. 12th chapter is also very important. 12. taky. 2nd chapter also. 2. taky. 18th chapter also. 18. taky. 4th chapter. 4. taky. 8th chapter. 8. taky. Prabhupada's favorite chapter was the 11th chapter. Prabhupádova velice oblíbená byla Universal 11. form. Vesmírná podoba, 11. It's his favorite chapter. To byla jeho oblíbená kapitola. Any word of Bhagavad Gita is transcendental importance. Každé slovo Bhagavad Gita má transcendentální důležitost. There's a book called I think it's called the Bhagavad Gita Mahatmya, and it describes how every chapter is so powerful and so potent that people became pure devotees just by reading that chapter. Existuje kniha Bhagavad Gita Mahatmya a ta popisuje, že každá kapitola je tak mocná, že když ji lidé čtou, tak se stanou čistými oddanými. Those 4 verses, what was that? Those 4 verses, yeah, where are those? 10:8 to 10. Those are considered to be 11. the 4 seed verses. That's 10th chapter. A ty 4 verše 10:8 až 10:11 jsou považovány za klíčové verše a to je z 10. kapitoly. Aham sarvasya prabhavamat, those 4 verses. Then another one is I dwelling within their hearts, destroy with the shining lamp of knowledge the darkness born of ignorance. Další je, že já, sídlice v jejich srdci, ze své milosti zničím temnotu zrozenou z nevědomosti a tím pochodní poznání. They're bringing plates for everyone? No, devotees took already. Oh. Devotees took, proszę. Oh. For devotees, they are served feast at 2:30. Aha. So none of our guests should feel embarrassed,
Because the devotees who live here, the residents, they already took about almost 4 hours ago. Čili nikdo z našich hostů by neměl být nějak v rozpacích, protože oddaní, čili obyvatele tohoto domu, kteří tady žijí, ty už měli skoro před 4 hodinami. And they're fully satisfied. A jsou plně spokojení. And they might even take later, right? A možná ještě později si něco vezmou. Yes. Yeah, so don't worry, they're all getting fed nicely. Takže nemusíte se obávat, oni jsou dobře živení. Did all the guests get plates? Mají všichni hosté naši talíře? No, some people didn't. Někteří lidé nedostali. Some more. Mataji, možná... No, what about... You have a plate? Máte talíř? They also took already. Oh. Okay. Gita Mahatmya, this is not this praise by Shankaracharya. This praise by Shankaracharya. That's a different one. And you know the name of this Shankaracharya school? Something. Meditations and Bhagavad Gita, I think so. And Gita Mahatmya is by whom? Yes? I would like to ask what was the most favorite food of Srila Prabhupada? Kachoris. Kachoris. He got a nickname when he was a child, Kachori Mukhi. On měl přezdívku, když byl dítě, Kachori Mukhi. That means kachori face. To znamená jako ústa z kačory, nebo tvář kačory. Because he always liked to have kachoris. Protože vždycky měl rád kačory. Když jako kvalifikace, jak by měl být žák, tak předtím chodil mistrá. A tam je prostě, že Arjuna byl Goswami, že měl smysl, že ten proto spánek. A je tam, že jestli chceme být jako tohleto následovat, ale by to správně, že bychom měli následovat Arjuny. Já bych chtěl, to zeptat, jak se to dá, když se dostane pro nás, než bychom měli mít přijou. In the section of Bhagavad Gita where where Arjuna is accepting Krishna as his spiritual master, Prabhupada explained qualifications of a disciple on the example of Arjuna, who was actually Goswami. He could control his senses, and he was Gurakesha. He conquered over the sleep. So my question is, jak jsi to přesně formuloval? Co je ta otázka? Jo. And there is, by Prabhupada is written that we should follow Arjuna. So what is relevance to us as future aspiring disciples? It means we should... He's Gudakesh. He conquered over ignorance. Či on je Gudakesha a porazil nevědomost. So we have to conquer over ignorance also by hearing... Just as Arjuna heard from Krishna, so we also have to hear from Krishna. Takže stejně jako Arjuna toho dosáhl nasloucháním od Krishny, tak my musíme také naslouchat od Krishny. As Arjuna said, that everything that you say I accept. Jako Arjuna řekl Krishnovi, všecko, co jsi říkal, já přijímám. Karishe vachanam tava, and I will execute your order. A já budu vykonávat tvůj příkaz. And we should also do that. Takže to bychom měli také my dělat. As Arjuna accepted Krishna as the supreme personality of Godhead, we should also do that. Čili jako Arjuna přijal Krishnu jako nejvyšší osobnost božství, tak to bychom také měli my udělat. So we should become devotees like Arjuna. Takže měli bychom být oddaní jako Arjuna. Yeah?
Jo, Alright. so. Zajímá ten stav jako předtím, než ono přijal jako duchovní ten strach. Tím, že on už byl předtím jako na úrovni Goswami, že měl ovládat smysl. I am interested about the platform before accepting spiritual master. That he was already before that Goswami. He could control his senses. Well, Arjuna is also eternal associate of the Lord, so not everything is exactly applicable. In Arjuna's situation, it's not comparable to ours. Arjuna je také věčný společník Pána, čili ne všecko v Arjunově případě se dá aplikovat na nás. The part that we should follow is once he surrendered. A tu část, kterou bychom měli následovat, je o té chvíle, kdy se Arjuna odevzdal. Should follow his mood of accepting a spiritual master. Měli bychom následovat jeho náladu a postoj, kdy se odevzdal duchovnímu mistrovi. Not that we have to be first Gudakesh and have all the qualifications of Arjuna before we surrender. Ne, že my bychom měli být Gudakesh a mít všechny vlastnosti, které Arjuna měl, než se odevzdal. It's like Lord Chaitanya, he also showed how we should serve Krishna, but we don't have to be the Supreme Personality of Godhead to do that, like he was. Jako pan Chaitanya ukázal, jak bychom měli sloužit, ale nemusíme být my sami nejvyšší osobnost božství, aby jsme to dělali, jak on to dělal. Yeah. Chceme jako dělat pokrok v tom životě, tak musíme velice poznat svoji mysl. A nemyslím, že ta mysl byla, mi to nějak uniklo. Možná je to na těch kazetách, You explained in this summer camp that in order, aby jsme co dosáhli, musíme znát svůj pokrok, jo? Aha. In order to make advancement, to conquer over our minds, we have to very well know our minds. So you maybe explained it well, but I don't remember or I didn't catch it. If you can say something about it. Well, first thing is we have to understand what is the mind. Nejdříve musíme rozumět, co to je mysl. And how the mind is affected by the modes of material nature. A jak mysl je ovlivněna 3 kvalitami přírody. And how the mind in our conditioned state is actually our worst enemy. A jak mysl v našem podmíněném stavu je ve skutečnosti náš největší nepřítel. And the difference between the mind and the soul. A rozdíl mezi duší a myslí. So when we seem to get some indication from the mind, it doesn't necessarily mean that it's good for me or it's coming from me. It can be coming from material nature. Když k nám přichází nějaký pokyn z oblasti mysli, tak to ještě neznamená nutně, že to musí být pro nás dobré, nebo že to pochází ode mě. To prostě přichází z materiální přírody. In other words, we have to become a little suspicious of what the mind puts out, the information that comes out of the mind. Jinými slovy, musíme být trošku podezíraví ohledně věcí, které vycházejí z mysli. Just like if you have some country that you don't trust so much, so if they give you some information, you don't necessarily accept it at face value. Jako máš nějaký země, který nedávají přesné informace, takže když oni vydají nějakou informaci, tak jim hned na poprvé to nezbaštíš. Just like that. Was it Shalva? Shalva was an enemy of Krishna. So at one point he wanted to deceive Krishna. So he by his mystic power he created a illusory Vasudev, and then he cut off Vasudev's head right in front of Krishna. Jako Šalva byl nepřítel Krišny a on chtěl v jednu chvíli prostě podvést Krišnu, tak svou mystickou silou vytvořil napodobeninu Vasudeva a před Krišnou mu usek hlavu, zabil ho. So that was deception. Takže to bylo jako podvod. He wasn't a good person. On nebyl dobrý člověk.
So it wasn't true. Nebyla to pravda. He didn't actually kill Vasudeva. Ve skutečnosti nezabil Vasudeva. So similarly, your mind may tell you so many things, but they may not be true. They may be deception. Mysl tvoje ti může říct tolik různých věcí, ale to nemusí být pravda, to může být podfuk. Mind tells you, unless I get this, I just can't be happy. Mysl ti může říct, pokud nezískám toto, tak nemůžu být šťastný. That may not be true. To nemusí být pravda. That may be deception. To může být podvod. So when we become enlightened in Krishna consciousness, then we realize that the mind has been deceiving us for a long time. Když se staneme osvícení ve vědomí Krišny, tak zrealizujeme, že mysl nás podváděla po dlouhou dobu. But the mind is not only a bad. Ale ne, že mysl je pouze špatná. It can be also good. Může být také dobrá. If it's trained well. Když je správně cvičena. So we have to train the mind. Takže musíme mysl správně cvičit. If I am just now in the beginning of Krishna consciousness and my anarthas are very strong, how can I make quick advancement in Krishna consciousness? Distribute books. Rozdávej knihy. Prabhupada said that. That's a way to make very fast advancement. Šla Prabhupada to řekl, to je způsob, jak udělat velmi rychlý pokrok. If you give Krishna consciousness to others, then you win the favor of Krishna very, very quickly. Když budeš rozdávat Krishna vědomí ostatním, tak získáš přízeň Krishny velice rychle. Krishna says in the 18th chapter. Krishna říká v 18. kapitole. Krishna says, Yaidam paramam guyam madbhakte shabidhashati bhaktim mai param kritva mami vaisyatya sangshayaha. For one who explains this supreme secret to the devotees, pure devotional service is guaranteed, and at the end he will come back to me. Krishna říká, ten, kdo toto největší tajemství vyjevuje odaným, má zaručeno dosažení čisté odané služby a nakonec se vrátí ke mně. Try to give Krishna consciousness to others. Snaž se dát Krishna vědomí ostatním. Because Krishna says that will please him very much. Krishna říká, že toho velmi potěší. The next verse he says, There's no servant in this world more dear to me than he, nor will there ever be one more dear. V dalším verši říká, žádný služebník v tomto světě mi není dražší než on a nikdy mi nikdo dražší nebude. By pleasing the spiritual master, we automatically please Krishna. Tím, když potěšíme duchovního mistra, automaticky potěšíme Krishnu. So, Srila Prabhupada and all of his leading disciples, they're very pleased when the devotees try to give Krishna consciousness to others. Srila Prabhupada a všichni jeho hlavní žáci, kteří vedou dál hnutí, tak jsou velmi potěšení, když ostatní se snaží rozdávat Krishna vědomí ostatním. Poznáme správnou dobu, kdy můžeme začít přijímat duchovního mistra. How we can recognize the right time when we can start to accept spiritual master. When you become very eager to finish up your material affairs in this world. Close the account. Je to přesně v době, kdy začneš být velice dychtivý a skončit tady ty materiální záležitosti, čili to tady, jak se to říká, potrhnout a sečíst to tady a uzavřít to. It's not that if you still want to keep, so many material accounts open over here and just have a spiritual master on the side, then that's not. Pokud chceš stále ještě někde na straně mít a různé prostě materiální záležitosti otevřené a stranou ještě na druhé straně zase mít duchovního mistra, tak jak s tímto, tak to není správná doba. So, if you still want to have material accounts open, then may need to wait for some time.
Pokud stále ještě chceš mít otevřený materiální konta nějaký, tak to není dobré, to ještě potřeba chvilku čekat. Spiritual master is for someone who wants to close the material account. Duchovní mistr je pro toho, kdo chce uzavřít všechna materiální konta. Tadvigyánartam sagurum eva vigachet. Tasmad gurum prapadyeta jigyasu shreya uttamam. When one is very anxious to have transcendental knowledge. Pokud je člověk velice dychtivý získat transcendentální poznání. This person and then you. Krishna nás učí, že vlastně nejsme to tělo, my jsme duše. Já bych se vrátil k tomu příběhu se šálvou, jak tam předvedl vlastně falešnou Vásudevu. A Krishna tam vlastně hrál zarmoucenýho. Že ho to velmi líto. Proč teda v tomhle třeba příběhu neukázal? A pak, proč neřekl třeba šálvou, že to nevadí, že stejně Vásudeva vlastně není to tělo, že je to duše. Krishna teaches us that we are not this body, and I would return to this example with Shalva, where Shalva presented false Vasudev before Krishna, and why did Krishna play jak se řekne, zarmutek, sorrow? Why Krishna in this situation didn't explain that it doesn't matter. Vasudev actually is not the body. Well, Krishna has his own personality. Whatever he does, he's independent. He's Swarat. Krishna je Swarat, má svoji vlastní osobnost, cokoliv dělá, prostě je nezávislé. Krishna is not stereotyped. On není stereotypní. Everything he does is perfect and unique and wonderful. Cokoliv on dělá je jedinečné, úžasné. Just like someone may say, well, when Putana came with poison smeared on her breast to kill Krishna, well, why did Krishna, why did he give her liberation into Goloka Vrindavan? Jako někdo se může zeptat, když Putana přišla s prsy potřenými jedem za Krishnou, tak proč Krishna jí dal osvobození a povýšil jí na Goloku Vrindavan? She also killed so many other children too. Ona také zabila předtím mnoho jiných. So why didn't Krishna send her to hell? Tak proč ji Krishna neposlal do pekla? I would have sent her to hell. Já bych ji tam poslal teda. If it was my choice. Když by to bylo na mě. That's definitely where I would have sent her. To je definitivně kam já bych ji poslal. Horrible woman tried to kill me. If she tried to poison me, I'd send her to hell. Příšerná ženská, která se mě snažila otravit, tak to bych ji poslal do pekla. But that's the difference between Krishna and us. To je rozdíl mezi námi a Krishnou. He's all pure and all good, and we have some other things. On je vše čistý a vše dobrý, a my máme různé jiné věci. Krishna říkal v Bhagavad Gita, teďko nevím teda v které kapitole, že jsem chutí vody o synu Kuntý, jsem slunce měsíce, slabika o memeckých mantrách a schopnost lidé. Chtěl bych vidět, jestli když někdo takhle chápe Krishnu, jestli je to impersonalista nebo personalist. Krishna is saying that, oh, son of Kunti, I am the taste of water, the light of the sun and the moon, the syllable Om in the Vedic mantras and so on. So I would like to ask if someone understands Krishna in this way, if he is personalist or impersonalist. It can be either way. Obojí je možné. A devotee also understands that, but he's a personalist. And someone who's a neophyte, he may understand that and think that God is impersonal. Odaní takto chápou Krishnu a oni jsou personalisté, a někdo, kdo je začátečník, tak si může myslet, taky vědět a může si myslet, že Bůh je neosobní. Of course, the fact that if he accepts Bhagavad Gita, where Krishna says that I am the taste of water, and he accepts that Krishna is his energy, then he becomes a personalist. Pokud někdo takto skutečně přijme a rozumí Bhagavad Gita, kde Krishna říká, já jsem chutí vody, tak se stane jako personalistou. Já jsem slyšel od oddaných názor, že na začátku Krishna vědomí se nám
vrací myšlenky na nemoc, život jako čistý, na činy jako z minulosti. Že to trvá asi tak 5 let ještě, než se to očistí, než jako ta mysl se bude vracet jenom ke Krishna vědomí, činům a takhle. Uh-huh. Tak já se zeptat, jestli je nějaký způsob, jak tohleto urychlit, nebo jak to vůbec naše. I heard from devotees that in the beginning of practicing Krishna consciousness, our minds is still going back to not so Krishna conscious activities from before. And I heard that this period where mind is not just coming to Krishna conscious activities last about 5 years. And I would like to ask if it is possible to accelerate it even more. It depends on the individual. To záleží na individuální. If one surrenders to Krishna, then he becomes fully Krishna conscious in a moment. It doesn't require a certain period of time. Když se někdo je schopný odevzdat Krishnovi, tak může být jako v určitém okamžiku Krishna vědom. To nezáleží na nějaký době. Jako. And for someone else, then it may take millions of lifetimes. A pro někoho jiného to může zastrvat miliony životů. It's like Dhruva Maharaj saw by his devotion, in 6 months, the Lord appeared before him. Dhruva Maharaj dokázal svojí oddaností, že za 6 měsíců se před ním Pán zjevil. Člověk, když je na pokraji smrti, jak má myslet na Krishnu, když už to jeho vědomí už není tak, aby myslel na Krishnu? Jak to má udělat, aby dosáhl cíle, aby byl vědomý? When one is on the verge of death, what can he do if his consciousness is already not very clear, how to think about Krishna and how to have Krishna in consciousness, so to attain the goal. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. It automatically adjusts the consciousness. Toto automaticky upravuje správným způsobem vědomí. It's like they have on televisions now autofocus. Jako na televizi, přizpůsobuje vědomí, jako na televizi je autofocus. Push the button, it focuses automatically. Jako zmáčknete ten knoflík a ono to naladí automaticky. So simply you chant Hare Krishna and your mind automatically focuses. Čili zpíváte Hare Krishna a vaše mysl se automaticky zaostří, zaměří. Nama Chintamani Krishna Chaitanya Rasa Vigraha Purna Shuddho Nityamukto Binnadvam Nami Namino. Krishna and his name are the same. Krishna a jeho jméno jsou stejní. That's the advantage. Otherwise, if we're trying to meditate and we're on the verge of death, it's like you say, the mind is all disturbed. But we can chant Hare Krishna and then immediately Krishna is there. Jak říkáte, můžeme být na pokraji smrti a naše mysl je velmi zneklidněná, můžeme se snažit nějak meditovat, ale mysl bude zneklidněná, ale jakmile zpíváme Hare Krishna, tak Krishna je přítomen. It's the perfect meditation because automatically our mind becomes focused. Je to dokonalá meditace, protože automaticky, okamžitě se naše mysl stane zaměřená na Krishnu. Well, we have till 7 now? So what do we usually do? Now they will clean the floor and then there will be arati. All right, so what do we do now? We just let them clean the floor? Máme stop, jo, přestop. Okay. Yeah. Thank you very much. Děkuji vám mnohokrát, Hare Krishna.